Trenére, první dva zápasy, jara 4 body, takže po téhle stránce asi panuje spokojenost. Teď nás čeká těžký zápas v Jablonci. Jak to vypadá se sestavou se zdravým hráčů? Tak úplná spokojenost by byla ze 6 body, no 4 body samozřejmě svým způsobem jako dobrý, ale my teď máme dost špatný los, dvakrát ven a doma Slovácko, který si myslím, že bude velice nepříjemný a jedeme do Plzně, takže nás jako, ale oni ty ostatní mají, ne, to nemají taky ideální, no ale teď je horší prostě ta situace do Jablonce bez Klesy, který má 4 karty a bez Ondráška, kde si myslím, že to bude trvat asi nějak delší dobu, no. To s tím jsme nepočítali, takže to zranění je takový divný, tříštivá zamenina pro středničku. Já už jsem s tím za svojí trenerské kariéry jednou zkušenost měl s jedním hráčem a jako zdá se, že je to fotbal, není to hokej, tříštivá zamenina prstu u ruky, že by neměla jako to, ale ono je to dost nepříjemné zranění a dost komplikovaný, takže nikdo neví, jak Ondrášek dlouho bude chybět. No. Dost možná, že se z toho stane pověstní Ondráškův tedy prostředníček po vzoru Jaromíra Jágra. No, tak to nevím tedy, ale tohle nechci srovnávat, ale už je po operaci, ta operace údajně nebyla jednoduchá, takže modleme se, aby to netrvalo dlouho. No. Já doufám, že aspoň domácí zápas se Slováckem už bude absolvovat. Když se podíváme na ten nejbližší zápas tady v Jablonci, je nějaká speciální příprava vlastně na teď nejlepšího střelce ligy Davida Lafatu? No tak na něj speciální příprava, všichni ho znají, dlouho tady hrál, dlouho všichni hráli proti němu xkrát. On je takový, že prostě ty góly dává z bezprostřední blízkosti, dohrává ty situace a vždycky stojí na správném místě, kam se to odrazí, na tohle má mimořádný čuch a to natrénovat nejde.